Čestí dělá si to Ondošina a dnešní doba pokračení naší kariéru za Paris Saint-Germain a dneska to budou obrovské přestupy a děkuji vám za, jak jste byli aktivní v komentářích u této série, tak jste tam napsali skoro 200 komentářů, což je opravdu neskutečný a chci vám to moc poděkovat, že jste byli takhle aktivní, takže je neskutečný. A no, mám vybraných pár hráčů, který bych teda chtěl pořídit, vůbec nevím, jak fungují ty přestupy, takže to bude celkem zajímavý video. Ale jdeme na to, takže počkejte. Koho bych chtěl teda jakoby první prodat, tak ty dám teda na přestup. Hledat hráče, centrum přestupu, počkat. Tady nejdou jako prodat hráči, jo. Hledat hráče. Tady máš centrum, tady je centrum přestupu. Na prodej. Jo, tak to bude trošku složitější, už ještě jsem vůbec nedělal, nehledal jsem, jak to bude, ale tady, centrum mužstva, to jsme dělali už za tý kadeř za Liverpool, tady to podle mě bude, tady budeme podle mě posílat. Jo, důležitá perspektiva rotace. Počkej. Jasný. Nějaký perspektivní, ok. Takže jo, máme tady golmany, pravý obránce. Můžeme poslat na hostování, přijáme přestupovat s tím, přijáme se tam hostání bloká týmové soupisky, vedení týmu, jeden nové smlouvy volnit hráče. Přijat na tam hostování. Jo, paráda. Munier, Marquinhos, Silva, Kimpembe, Kurzawa, Jury. Krychlek je na hostovačce, aha. Takže počkejte, co jsme to chtěli udělat, co jsme to chtěli. Pastore opustí náš klub. Takže to můžeme přijat takhle na přestupovou listinu. A Rabiot se ten kurnu zůstane, ok. No takhle se zůstane, mám dost hráčů. Dost hráčů, tak a já se podívám. Takže, koho prodáme? Bohužel to odnese Angel Di Maria. Získáme z něj dost peněz a prostě ho prodáme, nebudeme to nějak hrotit, prodáme ho. Lukas, jak na tom je Lukas? Lukas zůstane, Edinson Cavani nic, Kim... Kylian Mbappé, takže Kylian Mbappé ten zůstává, no. To je jasný. Ten nikam nebudeme poslat, to bude už teď momentálně jeden z největších tahounů právě Paris Saint-Germain. Tady jsou hráči na hostování, ok, to je pěkný, ještě jenom takhle řeknu, že taková pěkná drobnůstka, tak vidíte, že jsou už v drezu. Právě tady Utrechtu, nebo tady Valence a tady Celticu, takže fakt paráda, to je fakt pěkný. Julian Draxler, hodně lidí se myslel, že ho neprodávám, že proč kryší zbytečně. Takže já jsem se rozhodl, že ho teda nechám a uděláme to trošku jinak, uděláme jinou sestavu. Ale toho si nechám, teda že Neymar, Draxler zůstane, Mbappé, Cavani, Lucas, Di Maria opustí, Hatem Ben Arfa, bohužel to sice dobrý hráč, ale opouští nás, tyhle z těch mladí, no se tam na hostování, vůbec nevím jak to chodí, jestli to dělám dobře ještě nebo špatně, když tak mě na to nejděte, já to fakt hraju tu přestupu úplně poprvé dělám. Berat Rebe zůstává, Inkunu zůstane, tam mu bude prostor už teď. Pastore, tedy na přestup. Nasadám na hostování. A takhle to teda bude hotový. Teď jdeme na to, jdeme teda hledat hráče. První velká posila na levou zálohu, teda na levou obranu, co to plácám, je David Alaba. Souhlasím s tím, je to jeden z nejlepších prostě levých obránců na světě, že k tomu je mega mladý. A pokud by se nám nepovedl koupit David Alaba, tak bych to viděl na Alexandra a David Alaba 25 let. 86, prostě neskutečný. Dá do výběru centrum přestupu. Já ho chci koupit, hoši. Teď nevím. Aha, tak je teda asi budeme dát do užšího výběru, něco takového. Tak to se potom kouknem, tak třeba až odtamtud se budeme moc hráči zobchodovat. Na stopera jsem psal hodně Laporte, Varane a Umtiti, to bylo hodně těžký, tady to je. Já se sám kouknu, jak to vypadá, takže ne, Varane. Ale jako Rafael Varane na domého všeho výběru, ok. Jak to vypadá s Amerikánem Laportem? Laporte. To taky tam dáme, na to se taky koukneme. A to by byla obrana tak nějak vyřízená, mě úplně nevím. Nevím, koho bych jako byla to stopera dál, bylo tam dost nápadů, nebo tam nápady hodně David Luiz, který mě překvapil, ale ten už jakoby tady byl a vrátil se do Chelsea, by to bylo jako dost divný, hoší. A
Já nevím, já fakt nevím, teďkom přemýšlím sám, koho se tam ještě psali. Umtity, já se na to kašlem, Umtityho. Jako nechci nic proti němu, ale nechci se mi kupovat Umtity. Přijde mi takový, že fakt jako ty Barcelony tam přišel nedávno, je taky hodně nereálný. Nastupera, koho se mi tam ještě psali, já si vůbec nemůžu vzpomenout, ale vím, že se tam ještě někdo byl, ale asi ne, asi Varane a Laporte tam byli fakt úplně, ale úplně nejčastěji. Takže tak, a ne, už jsem si vzpomněl. Německý stoper, Jonathan Tah, teď tak bylo ve Francii největší talenti, tak se tam objevili Patrick Schick, mezi 50 nebo 20 dokonce, a byl tam právě Jonathan Tah, je to mladý dobrý stoper, sledovaný dřív. Nejdřív si ho vysledujeme, pak ho tam ještě tak přidáme, teď ještě o něm nic nevíme. Byl tam starý Niklas Zile, ale ten do Bernu přestal po nedávno, toho nám neprodají hoší, takže tak. Na levou obranu teda ještě koukneme, dáme tam lonu Alexe Sandra, pokud by nevyšel pan Alaba, ale já věřím, že dokážeme Bayernu kecat, vidíte Alexandr jenom o rok starší, ale úplně stejné kvality, takže uvidíme. Tady ty dva tam teda hodím. Takže tak. Tak, a teď jsem se hodně změním sestavu a ať udělám tohle a to já udělám, nebo já na defenzivního a dáme se. To bylo to se hýbe nějak rychle, to není tak. Já dám takhle ještě víc bych dal. Já už nemůžu, jo. To pěkně není. SOZ. A tam bude Julian Draxler, on může hrát na SOZ-ku výborně. Takže takhle bych to hrál. Takhle to vypadá fakt jako mega. Mape, Cavani, Neymar, Draxlivera, ty hejoši, ten tým vypadá takhle fakt supervě. Ale prodáme dá se říct celou naší střídačku. A ještě Kurza mu prodám. Protože toho Jurio se nechám, to je takový dobrý jako záložní, ale Kurzava je škoda. Na tom centrum přestupu. Jo, tady to je, aha, tak teď to bylo úplně náhodně jsem klikl, já jsem ho chtěl prodat ještě nějaký, a tady to je. Požádat o koupy, prověřit koupy, požádat o koupy, ano zaplatit. Skočit vyjednávání s klubem, to nechci. Nebudu jim dávat takový velký plat, výstupní kauzule 76 milionů. Jo, tady jsou ty kauzule. No tak já si Varaneho můžu zaplatit za 100 milionů, to jste se asi posrali, ne? Ale ne, já s nima chci vyjednávat, já chci koupit za míň. David Alaba výstupní kauzule 76 milionů, tak to by se mohli ukecat za míň. Prověřit koupy. Začněte s nabídkou, jo, to je ono, nabízejte víc než... Začněte s nabídkou na... Jo, výstupní kauze 76, takže tam dáme to tam na... Takhle, já to úplně smažu, škoda, že tady to není upravit, jo, takhle, no. Takhle to dáme 60. O, už to jede. Takže, já si můžu teoreticky Varana koupit hned za 104 milionů, ale to je zbytečný, já ho zkusím vyjena. Takže tady dostate výstupní kauzule a to je škoda, protože... Jestli se nepletu, tak v Německu nejsou výstupní kauzule, takže to je škoda. Takže... Jsem takový zbytečný, no, tady to, že tam dala, že bych to nechal fakt jenom tady ve Španělsku, kde právě výstupní kauzule opravdu jsou. A tak, takže Varane a Laporte, to jsou naši dva stopeři. Nejdřív budeme řešit obránce, pak se vrhneme na zálu. V klidu, je, pardon, teď se buchlo do mikráku, ale snad to chápete, jo. Takže prověřit koupy, jim nabídneme úplně stejnou... Jo, tak jsem jim poslal 63, to je jedno. Laporteho. 47 taky mi to pošlem. A Alexandro. Prověři koupy. Tomu dáme 59, protože jakoby, aby jsme, no tak dáme 58, ale jsme jakoby, já, když půjde za mín, tak ho koupíme radši než Alabu, jo. Tak, a pojďte Alaba ty pozice, kde může hrát LOčko, SOčko, SZko. To je, David Alaba je jeden z nejlepších vůbec hráčů, jakoby takhle jako multifunkčních, dá se říct, že může hrát na hodně pozicích, tady nikdo asi už ne. Stoper a LZ-ko může hrát Alexandro, no tak ale Davida Alabu můžeme nějaké na LZ-ko a on tam odehraje svoje, jo. Tak, to by bylo, posledem se teda dál v čase, tady nejsme jenom tady. A pak se koukneme na záložníky, který jste mi psali. Záložníky jste mi psali celkem zajímavý, no to, na to koukneme určitě hned. A aby to bylo trošku reálnější, tak jako kvůli tomu vyberu i někoho, asi říct, zajímavějšího nebo prostě reálnějšího. Tu zálu, tak do toho nakoupu, do centra. Jednat. No. Co to je?
Jo, a je to tady, to je přesně to. Hele, my fakt jednáme s Ancelottim, ten už tam možná není. Teď tam takový ten zvuk, nevím jak to slyšíte, ale snad to příště musím vypnout, já to teď trošku jsem to slyšel. Cena přestupu. Co znamená hodnota, takže cena přestupu, hoši, nabídneme jim, tak zkusíme s ním vyjednávat. David Alaba, jeho hodnota 44, tak nabídneme takovou menší, zatím směšnou a pokračovat, uvidíme. Předložit nabídku. Zaráče, ale bychom ochotni zaplatit přes toho částku, ještě 42 milionů, jo, já vám to? Tak uvidíme, jak nám odpoví Carlo Ancelotti. Teď už bývalý trenér Bayernu. O, za těchto podměn Alaba nebo nejdál, nemám, za 77 milionů, skoro 78. Ajajajajaj, tak to bude trošku dražší. Takže vyjednávat. Předložit nabídku, navrhnout přestupovou částku. 76 je málo, to je moc, zkusíme 60, 68. Dobrá, nemáme vůmyslet, že napilu při... Chtěl bych vykázat náš dres, ale nemůžeme nabídnout více než 68,6 mil, přesně tak. Tak uvidíme. Doufám, že to tam nějak nemluví, jas to? Jo, tam slyší takový ten zvuk, to je takový divný, to doufám, že potom to musím vypnout, ale snad vám to nějak extrémně nevadí. Stojíme si za svou cenou. Vyjednávat. Nabídeme novou. Tak to zkusíme dát za 72. Když to nevemou, tak na to kašlem. Protože jako nechci si vybit šerpa všechny všechen plat na něm, že jo, jako všechny prachy, ty vole. Zase 70, 20 a 50, to už byste mohli vzít, aspoň 5 milionů, tyhle jsme trošku s nima vyjednali, tak co? To je fora, navíc, jsem rád, že jsme se dokázali dohodnout přes tu. Výborně, tak vidíte to, že to obchodování je fakt superový. Takže Karel Ancelotti nám to přijal a... Dohodli jste se s tím na první, ale můžete jít jednat s hráčem. Jednat. Tak ty jdeme jednat ještě s hráčem, tak hoši, tak ta kariéra je fakt awesome, hoši. A už nám přijde, hele, tady do kanceláře, do naší kanceláře tentokrát, už budeme jednat s hráčem. Vidíte se, jo? Posaďte se, prosím. Tak, David Alaba, díky za pozvání, začíná s jednáním ohledně Ronaldo. Můj klienta očeká, nebude zraněn. Chce rád základ u nás, chce rád v Paris Saint-Germain základ. Osmé stížení vyjednávat. Perspektiva, důležitá sporadická rotace zpět. Tak to přijmeme teda. Co vás si vnímá, skoukala, to si vnímá, dostane na hřiště takový prostor. Takže jaký oba doufáte, takže to je paráda, takže doufejme, že ho fakt podepíšeme, nej, ale to je hustý, hoši, to je fakt mega. Krasavé za Vitalaba. Ok, teď jsme dělali na Jornal v týmu, budeme daleko kontraktu. Tak, přesně tak. Já bych ho rád upsal třeba na takový 3 roky, to by se mi líbilo. Takový 3 roky, to by bylo dobrý. Já bych ho s ním vrátil samo na 3 rok. Tak to je škoda, na tam na 3 roky, taková větší chyba, ale tak to je jedno, to se dá vzít. Tak pojď, na 3 roky, kámo, to bych vzal i já, to bych vzal, můj klient není spokojený, nabízeno, no, jako jsem chtěl bych podepsat na 5 let. Do 30 hráš, no tak do 30 to ještě furt dobí, tak potom ještě po těch 30 může odehrát minimálně 2 kvalitní sezóny David. Takže do 30, tak jo, vezme ho na 5 let. Když to tady hrát čím díl, tím líp, takže já to beru, ale tím bude samozřejmě dražší smlouva, teda dražšího plat. Jeho současný plat je 150 milionů. 150 tisíc eur, co to plácám. 150 tisíc eur. Nebrat výkupní kauze, návrhnou výkupní kauze, nebrat úvahu výkupní kauze, návrhnou vstupní výkupní. Co vstupní zpět, nebrat úvahu vstupní kauze, teď to úplně nechápu, že? Jakože když mi ho budou chtít někdo čornout, jo. Tak to si vám, ty vole. Tak to máš. Nebudeme to nic stát, jo. Takhle. Ne, já jsem to měl potvrdit, sorry hoši, jsem trošku pokadil. Doufám, že to jako dělám taková prostě, aby nám ho fakt nikdo nevzal, že jo, a to nechci dát jako... Takže v případě hráče, ale bychom mohli nevzal všechny, jo, takže když nám někdo bude chtít vzít hned, nebo nestává chyb jedného, tak musí zaplatit 110 milion, tak to je dobrý, to bych vzal jako. Super, takže když nám někdo bude chtít, tak musí zaplatit ty vole neuvěřitelnou přestupovou částku, takže to je úplně v pohodě.
Tohle by bylo tak, že bych já probil jeho plat. Tak pojď, Davida, tak jaký bych jí plat, kámo? David Alaba. Tak ten bych jí velký plat, hoši, ten bych jí velký plat. Plat, takže plat jeho bude, no, dáme mu teda 180. Odpis bonus, jo. Ježíši, co jsem to tam dal, pro boha. Jsem blbec. Tady se to má dělat, já jsem úplně neumím, sorry, sorry. Takhle. Tak. A bonus. Dáme takhle. 104 euro. 104 euro za podpis. Bude dostat plus 104. To se dá vzít, hoši. To bych vzal, hoši, to bych vzal. Tak uvidíme, ale jak odpoví pan David Alaba, hlavně jeho. Odchytání cizích kont. Ty vole, no tak to vemem. OK, tady rozumět. Takže jo, David je náš. David už je u nás v týmu. Takže tyjo, tak to jsem rád. Tyjo, je to zvláštní, nevím, jako jsem to nějak podělal. A už obléká, a dostal jsem nějakou trofej, jsem dostal. A už je u nás v klubu. Já se teda na to kouknu, jestli to teda je hotový. Přestup, mužstvo. Je to tady, David Alaba už obléká dres Paris Saint-Germain, no tak to je paráda. Super. Já jsem to neuložil, co asi, koukám. No, tak vyjednali jsme skvělou smlouvu a teď ho chci prodat. Zdat hráče to ne, tu chce před, tu, kde jsem to prodával, mužstvo, tady centrum mužstva. Tady je LOčko, tak a prodáme Furyho, bloka nabídky. On nedávno přišel, no tak prodáme Kurzawa, později vytočíme nějaký prachy. Přijat na přestupovou listinu. No čekám, že teď to video bude mít tak hodinu, doufám, že vám to nebude vadit, protože bude to na dlouho, bude to fakt na dlouho. Ok, posledně jsem se dal v čase, tak a kancelář, hoši, tak tohle mě mega baví. O, zbytné kroky. Nabídka až. Vezmeme Amerikána. Jdeme jednat, tady bude Amerikán Laporte teďkon, takže Laporte to by byla taky skvělá posila na střed obrany. Jo, to je trenér, jasně, to je trenér Athletic Bilbao. Já s ním budem vyjednávat, chce na přestupu. Současná hodnota, takže my nabídneme teda 40 míčů. Uvidíme, jak odpoví. Chceme podepsat hráče Laporte za 40 milionů. Můžeme, EU samozřejmě můžeme se na tom dohodnout, takže snad se na tom dohodneme, chámo. A pak už budeme řešit zase jiné hráče a to bude střední záloha. Takže, co takhle 54, to je moc, už to je moc. No, to se mi trošku z toho udělalo zle. Vyjednávat. Navrhnout novou přestupovou částku. Tak, hodíme teda tady 54, oni chtějí, tak jim zkusíme nápade. To by si myslím, že by mohli vzít. Tak pojď. No, že by bylo 50 milionů eur. Přesně, a to už ale fakt by bylo dost. To by mohli vzít. Přijeme, jsme rádi, že jsme dovolili. Jo! Takže jo, super, takže máme další posilu, no a ještě to není hotový, že jo, ještě tam nám to může odmítnout potom v další prodlužování. Takže Laporte teda dole jsme. Tak jdeme už jeden s hráčem. Tak pojď, hele, a už tam bude Amerikány, a už tam bude, no jo, pojď mi, hele. A vidím, doufám, že, hele, už je tady, tak to je hodně hustý. Číňaj mu dělá toho scouta, ne, jak se to jmenuje, ale ne scouta, mého klienta, agent samozřejmě, ne scout, co to plácám se. Tak jo, vyjednávat. Sporadická dotace, jo takhle, tak to přijímám, bude hrát roli.
důležitý. Tak ještě se mě zajímá, jak to bude potom, když budeme prodávat hráče. Říká, že si můžeme přistoupit na něho dlouho kontaktu, můj klient čeká, že podepíše smlouvu za 4 roky. Jo, to taky bez vemoši, to vezmeme, to nevidím to žádný problém. Amerikánovi je teprve 23, takže... No, já si myslím, že jo, můžem. To by šlo. To by šlo, to bez vemoši, to berem, to je určitě dobrý nápad. Vidíte, že je šťastný Amerikán, určitě se bude zahrát do kvalitnějšího klubu. Vystupní kauze můj klient navaže vystupní kauze svého smlouvy, předpokládá, že vám to vyhovuje. Jo, takhle, že jo, prostě nikdo nebude moc koupit. Budeme muset se s tím vyjednávat. OK, to jsem taky rád. Takže když ho někdo bude chtít koupit, tak se s náma musí vyjednat, nemůže se ho koupit za nějakou částku, kterou mu nastavíme. Takže to taky dobrý, takže to jsou taky dvě možnosti, takže to tak je, takže to je dobrý. Mluví se o penězích, tak jo. Tak jo, hoši. Takže jeho plat, kolik by se mu dali plat klučinovi ucha týmu? Měl plat 35, hodíme mu 80, uvidíme 80, ne, z toho mu dáme mu čistou stovku a uvidíme, co nám to zareaguje, tak. A tady mu dáme bonus 800 eur. Tak, uvidíme. Tak co, pojď mi. Ale to přijímám, to bude fakt super vyjednávání s Amerikánem, uvidíme. Amerika Porte. To je fráná bytka, úplně jsem spokojen. Takže jo, tak Amerika Porte tam byl dost naší koupit, než Davida Lava, tam to bylo trošku složitější, ale povedlo se nám koupit dalšího stopera, takže tyhle ty dva hráče už můžeme vzít zpět. Odmítnou nabídku. Tak jo, Amerika Porte už taky obléká náš dres, takže je super, takže stopeři jsou vyřešený. Můžu vám se požádat, hele, teď tě nebudem řešit, kámo. Žavé novinky, schválně se tam bude už podepsání toho. Ne. Alves. Bude tady i náš přestup. Je to tady David Alaba, wow. To je hustý, hej, to je fakt mega hustý, to je fakt úplně, wow. Mně se to mega líbí, tady tuto. Je to fakt paráda. Ty vole. Alaba Kriš. Nazdár, to není co říct, prostě je to fakt mega. No. Tak jo, dáme prostor našim novým posilám. Místo Silvy dáme tady Laporteho. No a teď budeme doufat, že se nám někdo prodá, aby jsme mohli koupit zase nějaký jiný hráče. Protože to jsem sám zvědavý, jak to funguje. To prodávání, jestli to je úplně stejný, nebo tam stačí jenom odklikat. Kdyby to byl nějaký větší přestupní část, který bych určitě jednal, ale kdyby to bylo nějaký hotový, tak bych to klidně přijmul. To by bylo taky dobrý, že by i tady ten. Tady ta možnost by šla. Výborně. 4-0. Mbappé se nám zranil. Ne. To ne, hoši, to ne. Žádnou vinky vidí, tak to bude zraněný Mbappé, ne? Alaba, tady bude co jako trojka? No to má asi EA jenom, OK, tak nic. Zraněný hráček na jak dlouho, na 2 dny, tak to je pohoda. Ten si asi jenom natrhl něco, nebo to spíš ne, spíš jenom narazil něco. Takže to je v pohodě. Tak, proti Atletiku tam dám asi nějakou úplně jinou sestavu, sestavičku. Má Petra půjde dolů. Tam zamíří Lukas. Verratti, Rabiot, Draxler. A ten půjde stejně pryč. Tady bude Mota. My potřebujeme středního záložníka koupit nutně, jo. Tam se nám zraní střední záložník a jsme v hajzlu. Takže my se nepojďme na střední zálohu, koho koupit. Moc jste mi napsali, psali jste mi hodněkrát Kanteho. Ale nevím, jestli chce se mi koupat Kante, je to takový. Ale je to i docela reálný, ale i nereálný, no. Tak já se na něj kouknu, psali jste mi ho tam fakt hodně. Ten Golo Kante, 26 let, mladý hráč to je. Ctiva, ten bude drahej, jak ten bude mi přepal v té ceně, ten bude obrovský přepal. Já teď tady mám to video a koukám se, koho jste psal na střední zálohu. Hodněkrát tam byl ten Kante psanej. Casemiro tam byl hodně napsanej. A Asensio, Marco Asensio.
Já koupím asi Deleho Alliho. Dele Alli, 21 let. Minule jsme koupili Asensia do Juventusu, tak teď koupíme Deleho Alliho do Paris Saint-Germain a já si myslím, že to bude vyhovovat. Takže jo, uvidíme. Tak jo, posedem se zase dál, tady už bude Carrera za, teda zápas proti Atletiku. To zase odsimulujeme, samozřejmě odsimulujeme celý ten turnaj až před zápas, ale vůbec nevím, jak dlouho už natáčíme, to už bude fakt hodina možná, tyho, za chvíli. Já jsem to vůbec nám nějak ohlídaný. Takže mužstvo, OK. Na stranách protočíme na tady Areolu do branky. Rabiot, Vraty, Alve, Stenon, Munir. Ještě Kamáni, dáme mapu teďko na hrot. A na LKčko někoho ještě budeme potřebovat, no. A to jste mi asi nepsali LKčko, LKčko jste mi asi borci nepsali, nějaký mladý LKčko místo Nejmiho. Kluci nám Nejmi zraní. Uvidíme. Tak, další zápas proti, to jsme prohráli. Bohužel 1-0, tak nějak to nějak nebudu nějak drtit. Nějak to nebudeme hrotit. Tak, kancelář, Jonathan Tah, jo, ten už je starý mimo. Hostování rý do centra. Jo, přijímáme tě, to nebudu nějak hrotit. Tak, to vyjednejte sami. Já to už jsem klikl. Tak. Ale chtělo by to třeba nabídka na... Počkej, prodali jsme toho. Počkej, podíváme se na ten tým, jestli jsme náhodou někoho už neprodali, protože mi se zdá, že ty jo. Počkat, to stojí, ne, to by nám určitě přišlo, to byl bost. Adrian nabídka na Adriana Rabiota, takže to odmítneme. Přijmeme. Tady to odmítneme. Tak. Parádis. Další zápas, zase to nějak otočíme, tu sestavu, protočíme. Máme tady zkušeného Motu. Alves, Areola nemá formu. Trap, Mape. Kde jsem? Cavani, Draxler, Mota, Alaba, necháme, Laporte. Kimpembe. Tak. Chtěl simulat zápas, uvidíme, jak to bude tady. Posledním se zase dál. Tak, já potom se kouknu, jestli tam vůbec jdou ty tréninky dál, protože jsem si nevšiml, že jsou tady tréninky, ale tady určitě budou. Tak remíza 0-0, zatím nic moc, ty výsledky. Jo, tady jsou tréninky. Trénink. Jasný. Tak, nážíme tady nějaký malý hráč, což bude Mape. Kdo z první, to je Silver, OK, to stačí. Dáme tady Nukunovi. Rabiot. Střední obránci. Kimpembe dostane jediný trénink. Ten bude úplně nejméně vytěžovaný a krajní obránci, to tam je dobrýho. Ano. Dáme Areolový trénink. Tak. Simulovat vše. OK. Hej, ta FIFA je fakt super. Fakt obrovský pokrok. Myslím si, že takový jako skok zatím neměla žádná FIFA. Třeba jakoby ze 14 na 15 nebo ze 13 na 14. Zatím skok takový podle mě ještě nebyl, jako byl letos. Nebo zatím mi to nepřijde, že žádná FIFA by neměla takový skok, protože ta kariéra opravdu mega posunutá dál. OK, to by bylo. No, zase se posuneme dál v čase. Tak. Stroskotala, aha. Vykám se tu Kimpembe. 60 minut od Stuttgartu, to odmítnem. Odmítnout. Tady. To nebudeme přijímat takovýhle nabídky, protože ty hráči, já jim chci dát sám prostor a když už tak na hostovačku, že jo, ale to ne, nebude pouštět. Takže Lukas, a proč nám chodí na tady ty hráče, když ho chci nechat, Lukase? Ty vole, 36 mega. Za Lukase. Ty, že bych prodal Lukase a nechal si Demariu.
Jdeme jednat se Souhebnem, protože tady ta nabídka mě přišla dost zajímavá. Já bych ho jako pustil, Di Mario bych si nechal. Pojďme na to. Takže jdeme na to. Předložit nabídku na jméno vstupovou částku, takže předložit nabídku. Jo, já jsem to podělal. Takže my jsme vlastně prodali. Aha, no. Jsme trošku podělali, Joši. Jsme trošku podělali. Nevadí. Tak jsme ho prodali, no. Takže Lukas teda je pryč. Lukas teda nejspíš pryč, takže... Tak, tady to se odklikám a já to hoši asi už utnu, já to tady utnu a abychom to zase neměli moc mega dlouhý. Abychom to neměli mega dlouhý, nebo já tady čeká už Monaco, to si chci odehrát. Takže vy mi zatím napište, co si myslíte o těch přestupech, co jsme teďkon udělali, koupili jsme teda celkově novou, dá se jít obranu. Teďka na hostování. Kimpembe na hostování. To odmítnem, ať máme dva. A já to dnes pro dnešek ukončím, takže vy mi ještě do komentářů, Lukas se teda prodal, takže Di Maria zůstává a prodali jsme teda Lukase za dobrou cenu a vy mi napište, koho byste koupili do zálohy, protože mám tady Draxlera, Rabiota, Verratiho, Motu a Behatema a Pastoreho chci prodat, takže pište mi do komentáře nějakého středního záložníka a jinak je to úplně v pohodě. A vy mi napište, jestli jste spokojení s těma přestupama, já si myslím, že to dopadlo celkem dobře. Určitě tohoto video ohodnotě lajkem, napište vždycky nějaký dobrý komentář, vždycky se to dobře čte, hoši. Samozřejmě všechno si čtu, to se nebojte. Hoďte odběr, pokud se vám moje tvorba líbí, hoďte ten odběr, ať sledujete další kariéry, další videa. A já jsem loučím pro dnešek a mějte se, zítra už konečně zápasy a dokončíme přestupy. Tak jo, čau!